Dneska se bavíme o homestagingu. Petra už nám řekla, jak se k tomu dostala. A co ty, Pavlo? Jak ty jsi se k tomuhle tomu tématu a vůbec tomuhle zajímavému projektu dostala? Tak u mě to bylo taky dost prozaický. Já jsem byla máma na mateřský, která věděla, že po mateřský už se nevrátí k oboru, který dělala předtím, protože by to s dvěma dětma nešlo. Mm-hmm. A tak jsem pořád uvažovala, co bych tak jako mohla dělat. A jednoho dne jsem v nějakém pořadu v televizi zaslechla mluvit přímo makléře, který právě mluvil o prodeji nemovitostí, o trhu a tak dále. A sám vyslovil tu myšlenku, že ví o tom, že v zahraničí tento obor funguje a že je po něm velká poptávka a že vlastně i on jako makléř by velice uvítal, kdyby tady nějací odborníci na tenhle ten obor byli, ale že tady žádní nejsou. A mě to teda tak jako zaujalo, tak jsem hned začala zkoumat, o čem to je, co to je, jak se to dělá. Kde jsi hledala materiály? Na zahraničních webech? Pochopitelně na internetu. V té době tady v podstatě nebyl vůbec žádný stager, nebyla tady žádná škola, nikdo, kdo by mi vysvětlil, co a jak, takže nakonec jsem se vlastně k tomuhle oboru dostala přes americkou školu. Takže jste s Petrou takový průkopnice homestagingu v České republice, dá se říct. Pionýrky doslova. Jak jistě máš ambice? Moje ambice nejsou jako nějaký extra, prostě moje ambice je dělat ten obor poctivě, dobře, tak jak má být, aby pokud s někým jednám, tak aby si řekl, tenhle ten člověk dělá, je profesionál. Dělá to, dobře svoji práci. Dělá to dobře. Tak. No možná já bych jako ten hlavní cíl dala to, aby každý v České republice věděl, co to je homestaging a v případě, že bude prodávat nemovitost, tak aby si vaše služby objednal, ne? Ideálně.